Na exkurzi do kunovické redakce televize TVS se vydala z Uherského Brodu výprava redaktorů, moderátorek, kameramanů a střihačů ze základní školy Mariánské náměstí. Jejich školní televize ale byla původně jen multimediálním kroužkem. Děcka si točili třeba nějaké videa, stříhali si, aby se naučili pracovat s technikou, upravovali fotografie a potom nás paní zástupkyně přihlásila. Česká televize dělala takovou, já nevím, nabídku, že učila školy právě točit reportáže. Tu televizi vedeme momentálně dva. Kolega, který je přes technickou stránku a já zajišťuji, řekněme, práci s těmi texty a potom, řekněme, to PR kolem té školní televize, to, co potřebujeme medializovat a tak dále. Do televize základní školy Mariánské náměstí se v posledních letech hlásili děti i z nižších ročníků. Také oni mohli do tajů výroby reportáží a pořadů v redakci televize TVS nahlédnout, jak se televizním žargonem říká, naživo. Nám teďka vznikly takové týmy napříč třídama, což je velice super, takže když je potom nějaká akce školy, tak se ty týmy střídají. Ta práce ve školní televizi je obrovskou revizou, je to něco úplně navíc v té škole, vybočení z toho běžného rytmu. Ti žáci se naučí mnohé věci, naučí se mluvit, naučí se argumentovat, naučí se i s technikou. To znamená, že určitě jim to do života vnese spoustu dobrého. Redaktoři ze základní školy Mariánské náměstí Uherský Brod jsou dnes nejčastějšími přispěvateli do zprávěček veřejnoprávní televize. Po pracovní návštěvě v redakci třetí největší regionální televize, naší TVS, se jejich reportáže brzy objeví i v magazínech Uherský Brod.